Kamo tam je ten blbej? Kamo, běž pryč. No, haha, má úplně zlomený nohy, ale úplně. To je Fredbear? Ty vole. Takže čus lidi, taky pěkně vás vítám ho videa a dneska tady máme opět hru To Sniper Fredbears. Pokud jste neviděli minulý díl, tak by se měl vám ukázat vpravo nahoře, no tam ičko nebo co to je. No a u minulého videa to mělo docela úspěch, když jsem to rozhodl sem pokračovat. Uvidíme, jestli se někam dostaneme, protože to je mega scary hra. No, já to nebudu okecávat a my se jdeme vrhnout na to. Už jsme tady a tady máme tohle. Postada. Jenom kam máme, nebo kam bychom měli jít prostě. Jo a ten pushtrap blbý. On se měl spawnovat správně prej tady. Někde. Jo tady. Já můžu vzít. Odbí. Já bych šel na to stage tam, co tam je. Protože doufám, že to stihnu dřív, než oni se začnou hýbat. Už tam není. O ne. O ne. Už takhle z začátku, kámo. Tak to se jako nebudem kamarádi. Prosím. Že on mě neviděl. Běží se mnou GG. To je v prdeli prostě. To je v prdeli. A nebo ne. Já přesto bytí nevidím vůbec, nebo neslyším žádný kroky. Je potřeba refillnout ten generátor. Prosím. Že nešel jsem. Že ne. Kámo, kde je to? Já nevím, jestli můžu jít. Kámo, tam je ten blbej. O ne. Oh shit. Kámo, tak to je hodně furt. Kámo. Oni oba dva po mně. Jseš prdel, kámo, ty má. Kámo, já úplně slyším oba dva. Jak tam dupou o 106. No tak jsem v prdeli, no. Ale tak kámo, co to je? To je mega hardcore, ale tohle nám dá štěstí, fakt. Ale jakože dostali jsme se docela daleko. Co to bylo? Znamená, když se tam na Fredbear začne hýbat. Já půjdu totiž refillnout generátor. Že jakože potřebuju power, jo. Bro, má zlomený nohy totálně taká. Jsem úplně obešel. Haha, běží mi někam pryč. Ona jsem tam nechal asi otevřený, no, tak to bude asi trochu problém, no. Já jsem tam možná někam slyšel. Takže docela... Nevím, no. A ten power jakože neubíhá až tak moc. Nemůžeme refillnout. Já tak abych to kemnul třeba do tak 3 hodin, no. A potom bych šel refillnout generátor a potom bych zase chodil. To je uvidí. Refillnout ten generátor. Že tohle je docela hard. A jakože už to začínám trochu umět. Já bych tam rád šel, ale já nevím, kde jsou oba dva totiž. To je ten problém, no. Teď budu čekat, než se jeden objeví. Abych viděl, kam jít, prostě... Fakt nevím vůbec, nemám šajna. Vezmu, kdy byl ten Fredbear aktivní. Protože tomu jen tak nezdrhnám. Já nevím, si počkat. Já už tady asi počkám. Ještě nám potom 3. noc zkusím dohrát. To nevím, jak dohraju. Když jsem jakou noc budou aktivní nějaký animatronici. Jestli to 3. už bude i ten Fredbear? Nevím. 3. noc, kámo, tak to už bude jakože docela hard. To jako... To už nevím. Já se podívat, jestli už funguje ten... O ne! Dívejte na něj. To je hajdu. Mám tady ho muset hlídat. On nás bude hodně svat. On totiž udělá Michael Jordan skok a rozbije nám generátor kompletně. Říkej, že on už je... Okujni mě. Kde je? Kam on nevím, kam chodí. Tady je. Proč? Hezky zpátky, ty. Mrňou si zase nej. Kamaku, si oči. Tam někdo byl. Regulárně. Musím ten generátor dopravit. Co mě viděla?
Tak to bylo fous. Kámo, vidíte ho tam? Jak tam stojí? Kámo, co mu je? Kámo, ale tak děláte ze mě prdne, vole. Kámo, si dáš prdne, už. Kdo jde vůbec po mně? Bej Fredbear. Vůbec našeho. Není to Fredbear, já si to furt pletu. Kámo, tak jsi úplně, ale fakt. Tak to bylo hodně, kámo, má úplně zlomený nohy. Kámo, ale proč mě honí furt? Kámo, běž pryč. No, haha, má úplně zlomený nohy, ale úplně. Mohl by mě už opustit, kámo. Kámo, ale proč mě furt honí? Kámo, to je tak otravný. Kámo, nemám tebe čas, ty vole. Kámo, tak co ti je, kámo, jsi úplně postřižený. Kámo, proč jsi úplně tak blízko? No, oni se vybije Pavro. To je Fredbear? Ty vole. Aha, super. Kámo, ale co to je? On prostě mě furt honí a já nemám co dělat. OK lidi, my jsme na konci videa, doufám, že se vám líbilo a rozhodl jsem si, že to budu dělat o jednu noc, každý video asi a zkusím si někdy i to další, co jsem udělal dneska. No a jinak můžete zanechat like, pokud se vám to líbilo, no a my se uvidíme u dalšího videa, tak zatím, čus.